Bonton Home Video uvádí Bible pro začátečníky. Příběh můj, slávy dávných dnů, vám povím, jak zemi stvořil Bůh. Od mocných moří po nejvyšší štít, všem stromům tak vdechl právo žít. Teď písmo svaté slyš, tam psáno stojí, co chceš znát. Nejhezčí příběh, ten, který znáš, se zbožnou úctou rád posloucháš. Starý i mladý, povědět mám, nejhezčí příběh. Marnotratný syn, vítej doma. Před dávnými lety putoval Ježíš zemí a učil lidi, aby k sobě byli dobří a milovali Boha. Mnoho lidí jeho příběhům naslouchalo a poučilo se z nich. Ale někteří nerozuměli a ptali se. Co to tu děláš, Ježíši? Vysedáváš mezi hříšníky. Jak můžeš být Bohem seslaným učitelem, když rozmlouváš s výběrčími daní? Tito muži od nás vybírají peníze a dávají je vladaři. Slyšeli jsme, že s těmi lidmi dokonce jíš. Vždyť oni se obrátili k Bohu zády. Bůh s nimi jistě nemá nic společného. Proč ty ano? Mýlíte se, Bohu záleží na všech lidech. Povím vám jeden příběh. Byl jednou jeden ovčák se stem ovcí, ale jedna se ztratila. Ježíš vyprávěl, jak chtěl mít ovčák všechny ovce v bezpečí. Hledal a hledal. Až je našel. Ovčák se velice radoval, protože nalezl, co ztratil. Ale Ježíši, ten pastýř přece konal pouze svou práci. V nebi se mnohem více radují nad tím, kdo byl ztracen a znovu nalezen, kdo změní kvůli Bohu svůj život, než nad 99, kteří se změnit nepotřebují. Potom jim Ježíš vyprávěl o ženě, která měla 10 stříbrných mincí, ale jednu ztratil. Když ta žena ztrátu mince zjistila, byla velmi smutná. Celou noc strávila jejím hledáním. Pozvala přítelkyně a spolu se radovali. Protože našla, co ztratila. A Bůh má stejné pocity, pokud jde o lidi. A
Anděle v nebi pokaždé zaspívají, kdykoliv někdo prohlásí, že hluboce věří v našeho Boha a že chce nyní vést lepší život. Ale Ježíši, v těch tvých příbězích ovčák i ta nešťastná žena ztratili hodně cenné věci. Ale všichni hříšníci, zvláště výběrčí daní, jsou ničemní zlí lidé. Mám tedy jiný příběh. Podobenství o lásce a odpuštění. Byl jednou jeden muž, který byl bohatým hospodářem. A zároveň milujícím otcem. Své syny se snažil naučit, jak se mají starat o hospodářství. Mockrát ti děkuju, milý Rubene, ale kde je tvůj bratr? Benjamine. Ačkoliv byl každý syn jiný, miloval je oba dva stejně. Otec doufal, že vyrostou ve tvrdě pracující hospodáře. Ale jak mladší syn rostl, začal snít o dalekých krajích. Nechtěl zůstat v otcově statku. A tak se rozhodl, že hned druhý den domov opustí. Otče, včera v noci se mi zdál nádherný sen. Vážně? A co to bylo? Jezdil jsem po celém městě na nejlepším koni. Je pěkné navštívit a projet město, ale... Všichni lidé se na mě obdivně dívali, protože jsem byl hezký, chytrý a bohatý. Ano, to všechno jsi, Benjamine. Otče, chápu, že tobě život tady na statku vyhovuje, protože jsi hospodář. Ale pro mě to není. Jsou věci, které musím udělat. Místa, která musím vidět. Cože? Jestli to chápu, ty chceš odejít z domova. Ano. Vždy si bratrovi a mě sliboval, že dostaneme dědictví. Peníze pro oba. Ale ty máš do budoucna. Prosím tě, drahý otče. Chci své peníze teď. Ještě dnes odpoledne se musím vydat do světa. Ale otec nechtěl, aby jeho syn odešel. Byl by mu totiž velmi chyběl. Moc ti děkuji, otče. Jsem bohatý. Hej, tohle ale není správné. Benjamin si nemůže vzít peníze a klidně odejít. Pokud je to jeho přání, ať jde. Ostatek se bát nemusíš, otče. Zůstane tady Ruben. Záleží mi na tobě. Budeš mi chybět, můj synu. Nic se mi nestane. Jen se trochu podívám do světa! Zamávej bratrovi na cestu, Ruben. Otec mohl jen doufat, že jednou syna opět spatří.
Žádné špinavé ruce, žádná volavá záda a vůbec žádná práce. Není to nádhera. Benjamin se poprvé v životě dostal do světa. Chtěl si koupit vše, co viděl. No tak, co si myslíš? Teď už jen potřebuji, aby mě zdejší lidé viděli jet na nádherném urostlém koni. ...37, 38, 39, 40. Koupil jsi z toho nejlepšího koně z mé stáje. Zasloužím si to nejlepší, víš? Tu mulu už nechceš? Už ne. Zbytečně mi připomíná otcův statek. Nech si. Žádný z mých koní za tolik peněz nestojí. Za to tahle mula má dvakrát větší cenu. To je hrůza. Ten blázen utrácí bez přemýšlení. A vidím ještě něco ke koupi. Je mi úplně jedno, kolik to bude stát. Protože dnes musím být vidět v ulicích na svém koni. Otče, udělal jsem soupis našich zvířat. Děkuji ti, Rubene, to byla velká práce. Právě jsem myslel na tvého bratra. Určitě ti chybí tolik jako mně. Syn stále utrácel peníze. Ani trochu se nepoučil. Je mi líto, musíš jít. Čekají další zákazníci. Velice se vám omlouvám, pane. Nechcete velký prachový polštář? Benjamin myslel stále jen na sebe. Dámy a pánové, pro vaše pobavení, Bírach a jeho veselá opice. Tu opici musím určitě mít. Promiň, pane, ale už jsi u nás déle než týden. Zaplatíš účet? No, zajímají tě jen peníze. Ven!
Ven! Ven z mého hostince! Tímto vyrovnáš svůj účet. Benjamin zůstal sám a měl hlad. Co si teď počnu? Poprvé v životě si musel hoch vyžebrat jídlo. A nedáváme jídlo zdarma. Hoch měl takový hlad, že si musel najít práci. Jakoukoliv práci. Ale podařilo se mu najít jen tu nejhorší, jaká byla. Pozor! Nechovejte si jako obyčejní čuníci. Mám tak strašný hlad. Díky, vepříku. Jak hloupě jsem se celou dobu choval. Prasečí chlívek je dobrý pro prasata. Ale pro mě to není. V otcově statku má každý, dokonce i čelátka, vlastní místo na spaní a dostatek jídla. Něco mě napadá, vrátím se domů. Jenže otec mě jako syna nepřijme, určitě ne po tom, jak jsem s ním jednal. Ale všechno je lepší než tenhle nepořádek. Možná, že mi dá dokonce na statku práci. Už nikdy v životě nebudu ohrnovat nos tak jako dřív. Syn se tedy rozhodl jít domů a doufal, že jej otec nepošle pryč. Díky bohu, vrátil se. Pane, tvůj syn se vrací domů. Benjamin, můj syn se vrací domů? Můj bratr se vrátil? Nevím, jestli to byl dobrý nápad. Můj otec už se mnou jistě nepromluví. O, je pozdě. Rozlobí se na mě. Otče, promiň, že jsem odešel. Nic nežádám. Chci jen pracovat na tvých polích. Nejsem hoden nazývat se tvým synem. Vítej, och, vítej doma. Já jsem tak rád, že jsi zdráv. Cože? Uspořádáme oslavu. Otče, já to vůbec nechápu. Pošlete pro jídlo, hodně jídla a sežeňte muzikanty. Můj syn se vrátil domů. Starší syn však na mladšího žádl. Hej, uhni mi z cesty! Řekni mi, visí ten nápis správně? Ne, visí špatně. Všechno je tu špatně. Otec vítal svého ztraceného syna. Bravo, výborně! Hurá, ať žije! Sláva! A syn si uvědomil, jak moc jej otec miluje. Všechno, co mi otec dal,
Všechno propil a prohýřil jsem už, nuzným chudým jsem se stal, ale táta přesto ke mně se zná. Jak je krásné být znovu s vámi, byl jsem větrem, co do plachy tvá. Už nevrátím se na ty strany, jak je krásné být váš a zpět, jak je krásné být váš a zpět. Můj hoch je zpět, smeťme stůl, jídlo, pití, teď dejte mu. Roztančím celý svět, že můj hoch už je s námi zpět. Můj ztracený syn je s námi, není větrem, co do plachet vál. Dávno pryč jsou jeho plány, můj ztracený syn je zpět. Můj ztracený syn je zpět. Už věřím sotva, co já tu zřím, sotva věřím očím svým. Jak takovéhle bohatství teď pro mne můžeš mít? Můj ztracený syn je s námi, není větrem, co do plachet vál. Dávno pryč jsou jeho plány, můj ztracený syn je zpět. Jak je krásné být znovu s vámi, byl jsem větrem, co do plachet vál. Už nevrátím se na ty strany, jak je krásné být váš a zpět. Můj ztracený syn je zpět. Kde je Ruben, bez něj nelze slavit. Zmeškáš Benjaminovu oslavu. Nepůjdu tam. To není správné. Otče, já jsem byl s tebou. Pomáhal jsem ti. A žádnou oslavu jsem neměl. Jakmile se však vrátí domů můj líný bratr, tak se hned oslavuje. Můj synu, až si budeš přát udělat oslavu, máš jí mít. Ano. Já tě miluji z celého srdce. Ale dnešek je mimořádný. Vrátil se tvůj bratr. Je jako strom, který jsme zasadili, když jste byli malí. V zimě je holý a člověk by si myslel, že uhynul, ale na jaře se probudí opět k životu. Jsem šťasten, protože jsem si myslel, že zemřel, ale on žije. Nyní je mezi námi živ a zdráv. Pojď a raduj se z toho se mnou. Pomoc! Ruben! Byl jsem bezohledný bratr. Můžeš mi odpustit. Vítej zase doma, bratře. Otec je jako Bůh. Rozhodne-li se jej někdo následovat, je plný radosti a odpuštění. Nezáleží na tom, co jsme provedli, kdo jsme. Bůh nás bude vždy milovat. Ha, nepřesvědčil si nás. Bůh odpouští i těmto farizejům. Ostatní toho dne poslouchali další Ježíšovy příběhy a dozvěděli se, jak si Bůh váží každého dítěte, každého muže a každé ženy. V českém znění
Gustav Bubník, Aleš Procházka, Bedřich Šetena, Jiří Plachý, Jaroslav Horák, Karel Richter, Bohdan Tůma. Překlad Lidmila Hrůzová, texty písní Petr Čejka, zpívala skupina Přehmaty. Zvuk Tomáš Bělohradský. Dialogy a režie Soňa Bubníková. Pro Bonton Home Video připravila tvůrčí skupina Josefa Petrářska. Vyrobilo studio Budíkov 1997.